Jesus, Rudashi, Pato. Nesca, Sunsista, Moavi, Screen Call. Ah, Heavy, the Tekint, Aspen, Pinway. Ah, Boko, Days, will be Shanky's a Sunday, come and take some to room to this. Ah, him, just have to attach it. Nejsem, že ta nejde mi štve. Celkem. A jak ty si myslíš, že ten shader jde pinule, jo? No tady hodně shaderů, ukáže si některý, který by měl fungovat, jo? Nejsi si plně s jedním shaderem, který funguje dobře. Na 100%, stalo jsem si to, tady toho shader na... Byť, když si nejde shader po Minecraft, tak tam musíte mít více těch stánek, jo. Může být jenom ten terrančil, který tam má. Myslím, že to bude 4 stánky tamto. A jak si myslím, že on tak to aspoň funguje. Tady je nový dům. To se si už všiml, že... Hej. Pozdraví jste, kdo tam je. Takže jsem se taky zapsal, kdo tam je. Tak. Že tady to, co jste mohli vidět, tak tohle je celkově můj oblíbený shader. Pak ještě jeden můj oblíbený, a nevím, jak se jmenuje. Já jsem se napsal ty, co jsou moje oblíbený, co si ještě pojedeme společně. Dáme si do settings, tady oni ty shady jsou. Bum, a máte tady všechny. Mám tady Continuum, který nefunguje. A pak tady mám tu Cinematic, která funguje, ale je to moc takový jako semi takový jako filmový. Pak tady jsou různý tyto ty. To jsem zkoušel, jak je to zase skvělá. To je tohle, jo. Jo, možná to si musí tak načíst ten Mojang, jo. To, myslím, že to víte od Mona, ty shady, a já jiný. To co se já tak tam mám jiný shady, no to pozor, já mám jiný. Já se jsem musel být. Tak. A teď víte, že ty to opojá, ty to zase opojá. Ten shader je skvělý. Na tom, že víte, že to je takový jako počítač jako sedí, počítač jako ohraničený, jo. Je to prostě nový shader, který funguje taky. Jenže se vám to jako teď ukázal ten tom pátu. Ty víte, že to je takový tma už, že už jako vidíte, tak ty celky furt cítí. Je to skvělý šampion. Šampion je taky si dělně, ale ne až takový moc cítěný. Tady je Minixa, jo. Tady, i tady zase nejdu, tady víte, že tady jenom ničil ten sto a nedokončil to. Tak, já tady to dokončím. Mě tady si co patří, jo. Ne, co ty mi patří. Na hledičky ho zpoznat, ty patří, ty mi patří. I tak. Jdeme dál. No a když jdu takový a temný, takový film už. Když se na F1, tak dějte se, pokazíte tím, jestli je takový jako ohraničený, ale tohle. Jako, tohle je krásný, ne? Vidí. Víš, že do kalendáře se nám tady to líbí, jo? Bože, je to krása. A tady to se to, no, tady ty dva žandové pak oči, jo? Ok, a je tak temný les, to je jako taková ta má, jo? Že to máš retmě, tady dole úplně. A to, že to tady ohraničuje, tak se mi to jako nelíbí, ale jako někdo se může líbit, že se jako,
že ubrala tak se nesedí, že tady prostě to zná, kde je z toho mladé, jako cesta, jo. A tady vidí dveře, jak jsou naničený, jo. To sklo, který je povolený. Ale tady toho sice je až moc, takže to nejdu. A tady to je pěkně udělaný, ten půlsvit až sem. Tady vidíte, že to je krása. Okay, já myslím, to asi... Nevím. A až tohle bylo jako, něco říkáš, že to je testací? Jo, tohle je z nějakého dítne, z nějakého pátku. Jestli se třeba nezapátá, to by to nebylo také nudné. Ok, kde to bylo? Tady někde, co stálo? Je to tak. Tak jo, to je aspoň to, co si to asi... Jo, já jsem ti ukázal, že všechny, že? Teď to se mi líbí nejvíc. Co, měl jsem takhle. Pak jde exposa impotant, to chci taky vyzkoušet. Já jsem zkoušel všechny, jo. Víte se, že jsem zkoušel úplně, já jsem zkoušel jen po druhým, jo, jako jdou. A tady ten, to je fake, jo. Tohle je fakeovej. Bože, funguje normálně. Pak je Lex Shino. Ta už tušku zapadá do toho shadu, než aby to zapadlo do... Víme, kam to zapadá, že už je shady, které jsou fakeový. Do dětka, no do babka. Můj YouTube kanál roste, ale zjistil jsem na sociál Bejdo, že bumí plus obyvatel, po 4 obyvatele, každý jeden týden, ono se to bude jako týždeň, já se to bude po slovensku, ono se, nevím, úplně slovensku, bylo mi jeho český, ono to bude jako daily, jo, a když to dáme takhle, tak uvidíte, že vážně tamto světlo, když je to teďka ve tmě, tak se ty sklepůc. Mně pošle vypnutý chat, kvůli tomu, že mě tomu chatu spamuje error. Jo? Že nevím, co s tím mám asi dělat, ale tak je to jednoduchý, protože nejde vlastně nic. Jo? Žádnou svou a tak. Takže jo, to asi líbí nejvíc. Vlastně tady to jsem. Ale oni někteří prostě shadery jsou skvělý, někteří ne. To je taky ultra. Nebo ultimate. Užívám se to ultimátu, že něco víc, a ono to bylo tak dozasekaný, to takový, že to je ultimátně ten poslední. Ne. Prostě ten já, ten, to jste ví, jaký je můj oblíbený, jo. Nejvíc oblíbený, ještě to. Tak, ty už tu vidíte, že to se to trošku nasnice na mě. Když se kouknu, tak je to skvělý. Skvělý. A prostě to fačí, i když to se to je takový jako více oranžový. A je to vadí. Ale ty ceny se hýbou. Nehýbou. Já to funguje tak, že shader, který má ten pohled a ten, co jste viděli, tak ten pevný shader, co jsem měl, tak to fungovalo. Tady je taková tma už. Jde se na to. Jestliž tam tomu shaderu, co jsem měl, to je pevný, tak by se dělí to tady kurový, jo, tady. Ale to je pěkně udělané. Já vím. Screenshot. Tak, screenshot to je. To se... Ještě na to.
Entendi, Sherry su scrivi, metti su bet, su gen tak, quello. Ucena sunt de minut. O doar să ci de se minut. Hai. Se ki ki mua ta ci șeirai. Ai ma duro sedum dini. Zdamma, no? Bisi ci mua vie vito la nyashi tuako. Ma vei un stenna ton screen dice. Ok. No? Okay, we said just this way. Will be better. Jo, abyste viděli, opravdu už tam mám ten. Tak já jdu nahoru. Jo, ten. Uta Pejaba. Jo, to je můj oblíbený. Shader. Shader. Takže. Stejným šedem se asi pas zoučím, protože to je můj oblíbený shader. A já se čepuju. Hele, měli jste tu možnost. Měli jste tu možnost. Protože na mým kanále byl. Byl jsem doma sám. A nikdo nepřišel. Což je zajímavý. Tak samozřejmě takový jako. Bože, no samozřejmě přišel, jo. To se neměl musel myslet. Ne, že jsi to dělal jsem. Já se to musím. Ale ten stín, já jsem ten stín skvělej. Musím se, že ten shader budu používat pod tyto videa. Pošle skvělý. Tak jo. Uvidíme se udržuje zatím. Čus. Tomorrow is so